Dobrý den, vítám vás tady u nás ve vinařství Štěpán Maňák v Žádovicích. Hospodaříme na slovácké podoblasti. Máme 27 hektarů vlastních vinic, z kterých víno zpracováváme, nebo hrozny zpracováváme na víno. Nejsme úplně soběstační, tak ještě nějaký hrozny ještě nakupujeme od spřátelených vinohradnictví. Naše vinohradnictví je takový specifický, že máme hodně odrůd. Já si myslím, že u nás najdete jak klasické odrůdy, tak i množství nových rezistentních odrůd. Od značky Case jsme si už dneska pořídili 3. traktor. První traktor máme zhruba už před 7 lety, jsme s něma spokojení, takže pokračujeme dál v Casech. Tento nový Quantum jsem si pořídil minulý měsíc. Důvod, chybějí furt traktory. Pořád je traktorů málo na dvoře. Casey nám dodává firma H&M Hodonín. Jsme spokojeni jak se servisem, tak i s pružností dodávek náhradních dílů. Nemáme s ním problém. Traktor zapřáhneme do rosičů, mulčovačů, disky, cokoliv, prostě co bude potřeba. Tento traktor zatím má naběhaných 80 motohodin, nemáme žádný problém, zatím jen pozitivní ohlasy u traktoristů. Na novém traktoře samozřejmě nejvíc oceňuji pohodlí, vybavení, je to takový pokrok, přece jenom funguje, takže i v traktorech už je to velice moderní design vevnitř.